Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Tak praví Hospodin: Oslavujte Jakuba, jásejte nad prvním z národů, ať je slyšet váš jásot. Zachránil Hospodin svůj národ, zbytky Izraele. Hle, přivedu je naspět ze severní země, shromáždím je od končin země. Slepí a kulhaví budou mezi nimi spolu se ženami v naději a nedělkami. Veliký zástup bude těch, kteří se sem vrátí. Přicházejí s pláčem, ale útěchou je doprovázím. Přivedu je k vodním proudům přímou cestou, na níž neklopítnou. Stal jsem se totiž Izraeli otcem, Efraim je mým prvorozencem. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu Židům. Každý velekněz je brán z lidu a bývá ustanoven pro lid v jeho záležitostech u Boha, aby podával dary a oběti za hříchy. Protože sám je stejně podroben slabosti, je schopen cítit s chybujícími a bloudícími. A proto musí podávat oběti za hřích sám za sebe, jako za ostatní lidi. Nikdo si však nemůže tu důstojnost vzít sám. Nýbrž musí být povolán od Boha jako Áron. Tak si ani Kristus nepřisvojil slávu velekněžství sám, ale dal mu ji ten, který mu řekl: Ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. Jak říká i na jiném místě: Ty jsi kněz navěky, podle řádu Melchizedechova. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Když Ježíš a jeho učedníci s velkým zástupem vycházeli z Jericha, seděl u cesty slepý žebrák, Timájův syn Bartimájos. Jakmile uslyšel, že je to Ježíš Nazarecký, začal volat: Synu Davidův, Ježíši, smiluj se nade mnou. Mnozí ho okřikovali, aby mlčel. On však křičel ještě víc: Synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ježíš se zastavil a řekl: Zavolejte ho. Zavolali tedy toho slepce a řekli mu: Buď dobré mysli, vstaň, volá tě. On odhodil plášť, vyskočil a přišel k Ježíšovi. Ježíš se ho zeptal: Co chceš, abych pro tebe udělal? Slepec odpověděl: Mistře, ať vidím. Ježíš mu řekl: Jdi, tvá víra tě zachránila. A i hned začal vidět a šel tou cestou za ním. Slyšeli jsme slovo Boží. Takže slovo biskupa Tomáše na 30. neděli v mezidobí. Sestry a bratři, i dnešní evangelium nám připomíná, že jsme poutníci na společné cestě. Stejně jako ti, kteří jsou součástí celosvětové synody o synodalitě, která v těchto dnech právě vrcholí v Římě. A stejně jako účastníci naší diecézní synody, která se ke svému prvnímu shromáždění v těchto dnech setkává v Johannistálu. Z vaší farnosti se účastní Jana Tenglerová,
a z kněží vašeho vikariátu pak páter Bogdan Stěpěn, páter Michal Kaplánek a páter Pavel Petrašovský. Tak na ně zvlášť nyní myslete v modlitbě. I oni se pokoušejí společně s ostatními delegáty a delegátkami pravdivě popsat, hlouběji porozumět a s nadějí přijmout reálnou situaci, ve které v naší plzeňské diecézi žijeme. V čem nás na této naší společné cestě může inspirovat dnešní evangelium? V něm jsme slyšeli, když Ježíš a jeho učedníci s velkým zástupem vycházeli z Jericha. Na naší společné cestě tedy především nesmí chybět Ježíš uprostřed nás. Synoda není jen nějakým sociologickým výzkumem, ani nějakým hraním se na to, jak se máme rádi. Synoda bez Boha uprostřed, bez vtěleného Krista, by nebyla synodou. On musí být ve středu celého synodního dění. Proto jsme zde, v Johannistálu, také zahájili naše synodní setkání celodenní rekolekcí, ve které jsme Krista zvali do středu všech našich rokování. Na naší společné cestě dále nesmějí chybět ostatní jeho učedníci. A to jsme my všichni. Všichni křesťané, staří i mladí, konzervativní i liberálové, my všichni pokřtění. Putujeme spolu. Nejsme ti dokonalí. Někdy se mezi sebou hádáme, kdo je důležitější. Někteří z nás se perou o první místa. Někteří na sebe žárlí. A někteří stále něčemu nerozumějí nebo se navzájem nechápou. Ale to není nic nového. Vzpomeňme si na evangelium minulé neděle o snaze Jakuba a Jana získat výhodná místa v Božím království. A na následnou žárlivou hádku mezi všemi učedníky. Ale stejně jako oni, i my jsme Kristovi učedníci a učednice na společné cestě a patříme k sobě. A do třetice. Na naší společné cestě nesmějí chybět zástupy. Tedy ti, s kterými žijeme, kteří jsou okolo nás doma, v sousedství, v práci, ve škole. Naši kamarádi a známí, kteří se ke Kristu zatím nehlásí. I oni patří na naše společnou cestu. Vždyť nechceme žít v nějaké katolické rezervaci a Bohu díky, to u nás v plzeňské diecézi vlastně ani není možné. Toto je tedy první poselství dnešního evangelia. Putujme společně v takto členité skupině. Ježíš shromažďuje své blízké ne proto, že jsou lepší, ale protože se vydali na cestu a slyší jeho slovo. A spolu s námi touží oslovit i ony zástupy, které jsou okolo nás, s námi i proti nám. A v takto pestrém společenství na této společné cestě se pak v příběhu dnešního evangelia stanou dva zázraky. Tím prvním je proměna samotných učedníků. V evangeliu jsme slyšeli, seděl tam u cesty slepý žebrák. Mnozí ho okřikovali, aby mlčel. Žebrák sedí na kraji cesty. Vyloučený z pozornosti kolem jdoucích se touží setkat s Ježíšem, i když ho zatím nevidí. Navíc jej mnozí, tedy dle souvislosti s jinými Markovými texty i učedníci, tvrdě okřikují. A Ježíš do tohoto zmatku říká, zavolejte ho. Podívejte se na toho žebráka vlídně i přesto, že vás jeho jednání štve. A teď se stane první zázrak. Proměna učedníků, kteří okřikují toho, kdo sedí vedle cesty, v učedníky, kteří za ním jdou, zavolají ho a řeknou mu. Buď dobré mysli, vstaň, volá tě.
Právě toto je tím prvotním a největším zázrakem dnešního příběhu. Že z učedníků Kristových, kteří nechtějí, aby je někdo rušil, a ještě to možná schovávají za zbožné důvody, se konečně stávají lidé, kteří vycházejí vstříc potřebě člověka, který sedí na okraji cesty. Ovocem tohoto prvního zázraku jsou jejich slova buď dobré mysli. Toto říkají žebrákovi ti, kteří jej před chvilkou okřikovali. Vzchop se, vzmuž se, narovnej se. Tito učedníci mu neříkají, musíš se napřed naučit katechismus, nebo musíš napřed přestat hřešit, nebo musíš přestat tohle či tamto, musíš se nechat vyzkoušet z toho, jestli znáš desatero, nebo jestli umíš Otčenáš. Nic z toho. Říkají mu, měj naději. Podívej se svým vnitřním zrakem jinam, než jenom na tu bariéru, která tě odděluje od ostatních. Podívej se na Ježíše, vstaň, volá tě. Nechej se oslovit mocným Ježíšovým slovem, které v nás samotných učinilo tento zázrak otevřenosti a překročení našich vnitřních hranic a bloků vůči tobě. I to, že se ze slepce stal vidoucí, je hlubokým a reálným znamením duchovního prohlédnutí učedníků. I oni totiž napřed seděli na kraji cesty. Nehybně, marně, bezbraně. A nakonec se dal do pohybu a šel cestou za Ježíšem. Druhý zázrak prohlédnutí slepého a jeho následování Krista je tedy možný jenom proto, že se udál ten první. Vnitřní proměna učedníků samotných. Aby se mohl udát tento druhý zázrak, musel se předtím stát onen základní synodální zázrak uzdravení učedníků z jejich elitářského a ustrašeného postoje. Myslím, že i dnešní Ježíš nám všem říká, zavolejte se. Zavolejte všechny, kteří jsou za okrajem vaší pozornosti. Zavolejte všechny, které jste doposud vylučovali. Pronikněte oponou své pasivity a rezignace a zavolejte je. Zavolejte ty lidi, kteří jsou za hranicemi vaší pozornosti, vaší farnosti, vašich společenství. Udělejte k ním první krok. Možná i vy, kteří jste sami zranění a patříte k Ježíšovým učedníkům a učednicím, můžete udělat první krok k těm, kteří jsou zraněni podobně jako vy, či ještě více. Možná právě vy máte šanci, dar a schopnost překročit ty oddělující hranice jako první, protože vy sami jste marně čekali, že je někdo překročí směrem k vám. Kdo jiný je teď může s větším porozuměním překročit a udělat ten krok za těmi, kdo také volají o pomoc? Věřím, že inspirováni a povzbuzení Ježíšem můžeme tento krok udělat i my. Možná nejprve pouze v modlitbě s prosbou, aby nás Bůh posílil. A teprve poté, aby nám ukázal, ke komu právě nás posílá i fyzicky s radostnou zvěstí dnešního evangelia. Buď dobré mysli, volá tě. Bratři a sestry, se všemi delegátkami a delegátky vás moc zdravím z Johannistálu. A já osobně vás zdravím s pevnou nadějí, že s otevřeností, o které jsme slyšeli v dnešním evangeliu, budeme i my společně, jak zaznívá v naší synodní modlitbě, učit v lásce naslouchat jedni druhým, odvážně odkrývat Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávat po cestách života. A budeme na této společné cestě svědky zázraků. Váš biskup Tomáš.